Dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás u naší cesty z kafe. Dneska se vracíme. A vracíme se nejenom z kafe, ale i už funguje ta bělovecká kyselka, tak už máme i IDU v kanistru, takže z kafe a z vody. No a... Takže dnešní díl se bude jmenovat Vaříme z vody. Vaříme z vody, dobře, no. Jo, tak jo, ne. Tak podle toho, co vezem v kanistru. No ty jsi něco říkal, že tě něco jako ne přímo naštvalo, ale jako, že jsi s něčím úplně nesouhlasil, že ses nad tím zarazil a týkalo se to podle mě nějakého učiva, obsahu učiva, ano, co jak učit. Ten konkrétní příspěvek na Twitteru, ten mě teda naštval a mrzel vůči ostatním jakoby učitelům, ale obecně se mě teďka stalo, že se mi z různých zdrojů jako vrací téma vzorových hodin. Jo, jako myslíš, že teda nestačí vzorové ŠVP a učitelé chtějí ještě k tomu vzorové hodiny. Jo, a je to takovým tím způsobem, jako tam ten pán tam dokonce psal, jako ŠVP, vzorové ŠVP je mi k ničemu, potřebuji vzorové hodiny. A mě tak se to téma... Tak já se zeptala teda, co vystudoval nebo kde studoval, no. Já se nechci do nikoho jakoby navážet, já jenom vím, že člověk, který takhle mluví, tak je jasný, že i kdyby jsi mu ukázala stovku vzorových hodin, tak se mu stejně nezavděčíš. Jo? Tady tak... jde o to, že jako s tímhle by si měl poradit, že jo? Jako učitel. Že prostě to záleží, no já teda, prostě já nesouhlasím se vzorovými hodinami. Já taky ne, jo? To určitě. Už jen z toho důvodu, že... prostě budete mít dvě paralelky a každá reaguje jinak, jsou tam prostě jiný lidi, pracujete s živým materiálem, tak se nemůže říct, že když tohle takhle to bude fungovat, to nikdo nemůže vědět. A jak ty jsi říkal, jednu takovou poučku. Já jsem chtěl taky říct, že třeba když jsem měl praxe, když jsem vet, jo, no, tak jsem docela bojoval, dneska už to můžu říct, že jsem vlastně podváděl. Ono se to totiž nesmělo počítat. Jo. Dobře, no. Ale byl to takový podvod a la pravidla moštárny. Prostě ono se nesmělo počítat, když šel student na praxi a měl jakoby informatiku, měl prostě tu samou hodinu, jo, dvakrát. Víš, jakože no, třeba... No, jako učil ve dvou paralelkách, stejnej obsah. Tak, no. A ono se to jako správně nesmělo počítat. Jo. No, a já jsem to tak počítal. Protože jsem říkal, žádná hodina není stejná. Protože žádný děti nejsou stejný. A prostě vždycky, když učíš úplně to samý a i třeba máš tu třídu namixovanou nějak náhodně a fakt jako to je jakoby homogenní, by se dalo říct skupina, tak jednu máš třeba po obědě, nebo jednu máš, když já nevím, předtím jsme prohráli v hokeji nebo něco. Ale to nemusíš chodit daleko, ta třída není stejná v pondělí, není stejná ve středu, prostě to se opravdu odvíjí. Je to živý materiál, jak jsem říkala před chvilkou, jo. Může tam někdo v té třídě chybět a bude to jiný? To bude průšvih, říkáme dětem materiál. Živej, ale no, tak aspoň, že tak, no. Ne, no tak prostě je to jako... Ne, já vím, jak to myslel, je to živý organismus, ten prostě je fakt tak jako... Organismus no. Je lepší, no, prostě jako reaguje na počasí, že jo, na cokoliv. Jo, ty reakce se promítají do té hodiny. A to třeba Michal Musílek, ten vždycky taky říkal. Hele, žádný hodiny nejsou stejný a když prostě máte to stejně připravený úplně a jdete učit jednou třeba ten lichej týden a druhý je sudej, tak je to velká životní škola. No já to naopak jako považuji za výhodu toho našeho povolání, že žádná hodina není stejná. Že jako to není nějaká rutina, nebo neměla by to být rutina. Prostě je to, jo, mělo by se to odvíjet od toho, od těch vzájemných reakcí, vzájemné komunikace. A já si teda myslím, že to je třeba ta výhoda, jo. Já tohle to rozhodně považuji taky za výhodu. Jo. A je to i krásný argument, že prostě to povolání není pro každýho, jo. Já právě opravdu z hlediska tohohle to vždycky říkám, že to je to plusový. A když se vrátím ještě k těm vzorovým hodinám, ale přece jako k té informatice, teď budu už konkrétní, jo, nemyslím k dalším předmětům, ale myslím k informatice, jsou přece takový materiály, že je stačí vzít a jsou to metodické materiály pro učitele. Není to přesně struktura jedné vyučovací hodiny, ale jako tam je velice snadný si to překlopit do té hodiny. To jsi viděl ty materiály, co dělá třeba Jan Berky nebo
Jo, to je opravdu. Pan Berky je dle mýho názoru strašně nedoceněný jako člověk, který ho asi možná ty lidi ani tak jako nevnímají, že vlastně on je jako spoluautorem těch materiálů. A kdyby už jsme o tom jednou mluvili, tak já si myslím, že to není žádný tajemství, nebo snad nikoho neurazím, když prostě řeknu, že jeho rukopis je vidět na těch materiálech. Jakoby prostě ať si každý myslí, co chce, ale já to klidně otevřeně řeknu. Kvalita těch materiálů je dle mého názoru jako různá, jo. A prostě ty od pana Berkyho jsou dobrý. No, jsou výborný. No. A je to proto, že on si to všechno zkoušel prostě na... Má tam zpětnou vazbu z praxe a má to promyšlený. A jsou takový ty keci, jako klasický keci, třeba o český školní inspekci, že tam dělají jenom lidi, kteří nemají rádi učitele a tak, tak prostě automaticky se bere, že... Jo, že když někdo je jako... Jako něco dělá třeba pro ministerstvo nebo tak, tak to samozřejmě musí špatný a tak. A ono taky na tom Twitteru, to je taková ta... ono ne všechno se vejde do 160 znaků, jo, tak, nebo kolik jich tam je. A tím to je hodně ovlivněný, ne? No, bych řekl, že velice, no, ale... tak, ale já si myslím, že my se furt bavíme o té informatice, ale že obecně to jde říct, že prostě vzorové hodiny neexistují, jako aspoň, já jsem měl vždycky jako já bych štěstí, řekla, že by neměly existovat, tak. No, jasně, no, když by existovaly, tak, prostě... by to bylo dost jednoduché, ne, tak by asi nebyly vlastně možná potřeba učitele, mě tak napadá. Vidíš, ale mě teď zrovna, teďka, jak jsem učila minulý týden, tak jako my... Moje studentky říkaly, že jak se dělají učebnice, když třeba v jedné učebnici je to lidské tělo ve čtvrté třídě a v druhé učebnici je to v páté, jak je to možný, jo? A tak jsem jim teda vysvětlovala, že to je daný rámcovým vzdělávacím programem a že tam vlastně závazný jsou ty očekávané výstupy. A ty jsou po páté třídě zatím, jo? A jsou teda na prvním stupni, se to najde první období, druhý období po té páté. Ale toho se vlastně mají učitelé držet, že? To je vlastně to vodítko. A možná asi vím, co chceš říct. A jakože oni pak jdou do ty praxe a tam slýchají takový ty... Já nechci, aby to vyznělo blbě. No. Jako stesk po osnovách. Jako no, jaký to bylo dřív bezvadný. Když se přesně věděli, co mají... Celá republika se učila. Jo. Já nevím. 25. dubna se učila, nebo 26. se učila to a to. Jo. No, ono, jako já třeba za sebe, protože to jsem já zažil, že jo, jako ty no, taky. No, já taky, no, já jsem se jinak neučila. Tak ono to... Dokonce já, když jsem učila, jako když jsem byla v praxi, tak jako přesně si pamatuju, první rok jsem učila, měla jsem tam nějakou, nevím, co to byl, pedagogický ústav nebo něco a bylo to jako na začínajícího a na fyziku a přesně mi říkal, jak to, že jsem o hodinu později a tak dále, jo, to si přeto byl nej... Přesně si na to pamatuju, no, to jako... A tak když takhle třeba vzpomínáme, aby to nevyznělo tak blbě, tak ono to mělo ale i své výhody, ale já třeba za mě můžu říct úplně upřímně, že ty výhody se odehrávaly mimo tu školu. No, to máš pravdu, jako myslíš výhody třeba, když dítě přestoupilo z jedné školy na druhou. To je určitě jo. Je velká výhoda. To si výhoda. Myslím, že je největší nevýhoda toho. Ale já, ale upřímně, jako to jsem vůbec neměl na mysli. Víš proč? Protože ani tak nezáleží na osnovách, jako na učiteli. No, tak... A když to dítě přestoupilo, tak sice jakoby oficiálně se učilo, jako, že jo, vlastně mohlo navázat plynulé, ale prostě každý dítě je jiný, každý učitel je jiný a ono třeba nechápalo ty zlomky a najednou... Já si k tomuhle ale pamatuju přesně z průmyslovky, kdy jsme měli naprosto úžasnou jako matikářku, který jsme se na jednu stranu hrozně báli, měli jsme s ní respekt, na druhou stranu jsme ji strašně milovali, protože ona dokázala prostě přijít a tu jednu hodinu s námi prokecat, no. Ale pak prostě ona to jako fakt uměla vysvětlit, to, jo, prostě ta byla skvělá. No a ona nám říkala, že ona nemá ráda posloupnost a pravděpodobnost. No, takže my jsme jako, a ona nám to řekla na rovinu, že prostě ví, že to musí s náma probrat a bylo to vidět. Teda to jako, když to vezmu teď zpětně, a tak... Tomu mě připomněla jednu věc no. Ještě a taky, to je taková ta twitterová válka. Ale jen chci říct, že každý učitel podle mě má učivo, který mu víc sedí a který prostě mu míň sedí. Ale musí si to uvědomit. Ano, a musí sám sebe přijmout a mít se za to rád. A já ti chci říct, já nechci to odvádět, já chci jenom na to navázat, naopak.
teďka taková ta válka mezi dějepisy, jako někdo říká, že třeba prostě se učí v dějepisu mamuti, jo, no, a že se tam už ne... třikrát, čtyřikrát mamuti dokola, jo. Jo, že se učí mamuti dokola a punský války a co, ale neučí se tam už třeba, já nevím, 68. Okay, 8. a 89. Jo. A zase ty dějepisáři naopak říkají, to není pravda, my to tady učíme a třeba já, co vidím ty dějepisáře, některý tak to učí úplně úžasně. No, no vážně, jako to je klobouk dolů. A tu si to dramatizují s těma dětma a tak a tak dál. A ty zase říkají, to není pravda, my to takhle učíme a vy prostě, a vy netvrďte, že to není v ŠVPčku, není v RVPčku, my to tady tak máme. A oni, ani jedna z těch stran nepochopila podstatu toho sporu. Že ono je totiž úplně jedno, jestli to je v ŠVPčku, ale ono jde o to, jestli to ten učitel učí, jako jestli to přijal a jestli prostě 68. jako řekne, no přijeli tanky a blablabla, a nebo jestli řekne, jo, tak podívejte se, já vám třeba můžu říct, co se stalo mýmu dědečko. Jak... Nebo ano, jo. Jo. A to je v tom učiteli, jak ty konkrétní látce přistoupí. Já mám taky prostě třeba obor, který jako nesnáším, jo, a říkám třeba, hele, tohle nemá cenu se ani učit, protože já to tady dovykládám a zítra to je už jinak, jo. A oni to o mě všichni vědí. No právě to mně připadá i na té matikářce, když to vezmu zpětně, že to bylo jako docela fér, že ona nám to řekla, že jo. My jsme tenkrát vlastně ani moc nevěděli, co nám říká, že jo, ale zpětně, protože já jsem se s ní pak potkala ještě několikrát, tak zpětně si to uvědomuju a... Tohle mám takový nový zvyk, to dělá jo. Pavel Matějček, když natáčíme jo. podcasty, tak je jenom vlastně zvuk, ale my, aby jsme se synchronizovali, co máme kdo říkat, tak on vždycky takhle ukáže prst, jakože no. ještě chce já něco myslela, doplnit. Já myslela, že říkáš, no, bacha, bacha. No. Tak jenom jsem chtěl říct, to... teď mě to vypadlo. No to je dobrý, to jsem ráda, že se to taky stává tobě. No. Se soustředil na ten prst. No a co jsme to, o čem jsme to mluvili? Já jsem říkala, že ta matikářka, že to od ní bylo fér. Jo, ano, ano, ano. A Baruš, no. Já chci říct něco, to nám napsala Baruš, Mima, k jednomu videu, že je důležitá ta autenticita a že ten učitel, že je jako fajn, když třeba přizná, že mu něco není příjemný no. a že protože ty děti pochopějí, a to je součástí i role toho učitele, že to je člověk, a že taky to není robot, který umí všechno a umí všechno stejně dobře, jak si mnohdy myslí třeba rodiče, že jo. A tak je naprosto jako fajn říct, hlejte se, já tohle téma jako fakt nemám rád. A naopak tím ty děti můžeš získat, že jo. Protože prostě, hele, tak pojďte mě to ukázat líp, no, pojďme se s tím nějak prokousat, jako prostě vojáci, když jdou někam a ten vojevůdce je prostě musí proto natchnout a strhnout. A tak to prostě... No ne, no, ale no tak, to tak je, já jsem to vždycky tak jako třeba říkal, musíme s tím bojovat, jo. A to fungovalo takže třeba na průmyslovce. Takže s čím bojuješ s informatiky? Máš nějaký téma takový, který jako víš o sobě, že ho nemusíš? Mám jich hodně, opravdu. A jedno takový, který třeba nemám rád, jsou procesory. Protože jim vždycky říkám, hele, to jako, víte co, no... Jako, že to má jepičí život, to, co jim řekneš. Jednak to má jepičí život, jednak společnost je rozdělená na příznivce AMD, příznivce Intelu. A tak já si z toho vždycky tak jako dělám jako legraci, jo. Ale na jednu stranu ty máš, z jedné strany to je výhoda, z druhé nevýhoda. Že ta informatika se vlastně neustále mění, neustále jde dopředu. Já bych řekla, že není předmět, který by byl tak jako progresivní, což jako jedno je výhoda, ale... Já teď asi budu za zlýho. Bereš to spíš jako nevýhodu. Ne, takhle. Já s tebou, asi z velké části s tebou samozřejmě souhlasím. Už si nedovolíš něco. Ne, to už přeci jako oženěnej nějaký pátek, už spolu žijeme, ale víš, já vím, že máš jakoby v absolutních číslech máš určitě pravdu, to je jasný. Ale to jako, tak zavobalíš tu pravdu. Ale víš, jako aby nevznikl dojem, že třeba když někdo učí jako matiku, takže prostě ta matika se nemění. To já úplně nesnáším, já to považuji za jedno z největších keců, jako když někdo řekne, no jo, dějepis, ten se nemění, no matika se nemění, že jo, nebo... Já takhle jsem to úplně nemyslela. Já vím, že to tak nemyslela, ale jako víš, třeba zrovna ta matika je podle mě teda konkrétně matika, kde se ještě můžeme hádat o tom, jestli hejnýho matika jo, nebo hejnýho ne, tak to je dynamický obor strašně moc. A protože
vždycky u té matiky častá fráze, já na tu matiku, pane učiteli, nemám buňky. Jo? No jasně, no, tak a to je jedna fráze. A druhá, k čemu mi tohle bude? Tohle bude, ano. A právě ten matikář bych řekl, že s tím furt bojuje. A že vlastně ta aplikace matiky do dnešního moderního světa je jiná, než třeba byla před 20 lety, že ještě tam nastoupí takový to, když já si to spočítám na kalkulačce třeba, jo. Takže ten matikář furt bojuje s tím jako, hele, jako tohle... přiblížit to tomu praktickému životu. A praktický život je ze světa a svět se mění, no, tak to je celý. Úžas moc filozofuju. A o čem jsme se to bavili? No, o informatice, že jsi jo, dneska, dopředu, no. Dneska mi to nejde, protože to nic. Samozřejmě v té informatice to je, ale víš co, upřímně, mám být úplně upřímný, co mě na tom štve, na té informatice, mě tohle neštve. Já jsem proto šel informatiku vlastně studovat, mě tohle nevadí, mě vadí jiná věc, jakože, ale prosím vás, obecně mi to vadí, ne, že teďka konkrétně mi to vadí. Jako chceš říct, že jako když jdeš učit a potřebuješ ty počítače mít připravený a, no, a spíš, to zázemí a... Jo, ano, že, jo, ten ajťák, že ten učitel informatiky je zároveň ajťák často. A to je něco, co třeba mě vždycky hrozně jako vadilo, stresovalo, zdržovalo a vlastně to strašně znevažovalo tu moji práci, protože fyzikářovi nikdo nevleze do hodiny a prosím tě, brácho, já potřebuji, abys mě tamhle šel něco opravit, toner nebo jo a tak dál. A to se táhne se mnou, jako bych řekl, celý takový profesní život. No, já bych řekla ještě o té informatice ještě jednu věc, že jako... A za to informatika nemůže, jo? No, ale jako víš co, že třeba nikdo nepochopí, nebo pochopí to podle mě jen informatik, nebo někdo, kdo dělá s aplikacema a se vším, že to není pořád stejný. Že jestliže to učím v září tenhle ten rok, tak prostě vím, že příští rok se musím znova podívat, protože se ty aplikace měnějí, grafika se mění, jo, a takovýhle, a to si jako... Hlavně taky... jako nikdo nepředstaví, jo. Jo, jako, mění jo. se třeba i to, že ty aplikace třeba zaniknou, když jsme u těch online. Nebo zaniknou, přesně, jo. A já mám takovou jednu zkušenost, to už je pár let, ze školení, že jako... Prostě, hele, tamhle to bude bezvadný, to stejně děláš, jako tohle odškolíš a tohleto. No a já říkám, no a jaký je tam připojení na síť? Mají tam přístup jako cizí, nejen domácí? A ten dotyčnej jen otevřel pusu a jako na to nedokázal odpovědět. Samozřejmě, že když došlo na to školení, tak ty, co byli hosté, tam nemohli, protože to bylo zakázané, nebyl tam jako správce a podobně. Jo? Že tohle si nikdo jako neuvědomí, co zatím všecko je. Jo, tak to, když to mám jakoby komerčná, když třeba já jdu někam dělat školení, tak je to vždycky stejná písnička. Vždycky řeknu, jaký mám požadavky, co je potřeba, aby tam bylo. Oni to samozřejmě odkyvou. A pak se třeba ani půlce lidem nejde přihlásit. Anebo typicky třeba byli jsme učili na hotelovce, že jo, jednou, že taky bylo, že ty lidi prostě byli nahnaný na učebnu a teďka on si nepamatuje svý heslo třeba do sítě. No, a už máme 10-15 minut háji, lidi jsou rozčarovaný, protože člověk řeší. A ty seš ten posel těch dobrých, těch špatných zpráv, na který se to ten hromosvod. A tohle prostě, pokud seš psycholog, co učí rozvoj osobnosti na flipchartu, tak to jako nepotřebuješ tolik, no. Takže to ale zase, aby to... Já bych řekla, že je specifikum... Jo, je to jedno zase, já nechci fňukat, jo. Je to prostě vybral jsi to dobrovolně, no já taky, že jo. A vím, proč jsem si to vybral a vybral jsem si to kvůli tomu a takový jako... Třeba to, co přišlo, na co teda hodně lidí, třeba i stejně starých, teda musím říct, nadává, tak v tom já se rochňám. Protože ten test... Čem se rochňáš? Ve svobodě. Protože to, že přišlo to RVPčko, jako princip toho RVPčka, což třeba i, já vím, že teďka budu i proti mým kamarádům z řad ředitelů, jako který... Vím, že na tohle máme třeba jiný názor s Lubošem Svobodou. A on říká, ale já říkám, ale ta svoboda najednou prostě... ta škola má tu svobodu si to udělat podle sebe, jenže to většina škol, co pak škol, a hodně učitelů to nechce, jo. Oni chtějí, aby to měli spíš daný, myslíš, jako že... No, oni mají, oni, a zase, aby jsme nebyli zlí, ono často je zatím jenom strach,
jakože mají třeba strach, že jim někdo řekne, že to učí nějak divně, nebo v jiném pořadí, nebo... No a to se vracíme takovým obloukem k tomu, co mi říkali ty studentky, že jo? No, to jak se vrací... to, že ty učebnice... To se vracíme, víš, k čemu, že naše společnost není schopná se svobodou nakládat. No tak to, jo? No. K tomu bych řekl, že jsme se právě vrátili. To jsme se vrátili jo? K tomu, no. Že neumíme pracovat se svobodou. Moc, no, zatím. Ale... No. To je jako, to je, nemyslím s Davidem Svobodou, jo, ale jako vůbec, ne. Jo, že prostě děkuju, že jsi mi to dovysvětlil, no. Ne, ale že ta svoboda, jako když řekneš, dělejte si, co chcete, a tak přijde otázka, no ale no, co máme, co? Jako, co jo, máme jo? Dělat? No. A promiň, ty jsi říkala o těch holkách? Já jsem říkala, že to, že oni nechápou ty učebnice, že každá to má jinak, ale to je ta svoboda, že jo, a jim, oni si myslí, že to všecko musí být nalinkovaný přesně, no. Takže to jsme zase zpátky. Protože, jako jim to připadá divný. Svoboda ti dává ohromnou jako svobodu, sílu. Ne, a sílu. Jak se říká v tom Linuxu, tak s velkou sílou přichází velká odpovědnost. No, jo? Ano. Jo. A to je prostě problém, no, pro mnoho lidí. A jak říkám, jakoby ty lidi, kteří jsou mladší než já, tak ty si potom nemají jak stejskat, že jo? Ty to už třeba ani nezažili. Takže ty si stejskají, protože jim to říkají ty učitelé z těch praxí. Jaký to bylo bezvadný. No. Jako když se psali ty tématáky a podobně a všude to bylo stejný, no tak jako, jo. A mělo to spoustu výhod. To zase jako fakt je potřeba říct taky, jo. Že... To mělo, ale když si třeba představím, že i to beru z... Já jsem učila pekaře, že jo. No tak kam se dostaneme s pekařema jako v matice? No a co ale oni potřebovali, jo? A přitom tam byly úplný nesmysly, co se měli učit, jo? Jako vzhledem k tomu, jako co potřebovali potom v praxi, že jo? Potřebovali trojčlenku procenta a to potřebovali umět jako odpředu, odzadu, jo? Ale ten obsah té matiky byl poměr... Hodně lidí taky nostalgicky vzpomíná na postavu Igora Hnízda. Jo. Jo? No. A... Přeci v tom filmu Igor Hnízdo říká, vzpomínáte si, co jsem vám říkal, myslím o starým Římu, i když to nebylo v osnovách, jo? A tím se zase dostávám, že tohle všechno je úplně irrelevantní. Pro mě teda určitě, jo, to je moje zkušenost, je to fakt irrelevantní, jestli máte osnovy, jestli učíte prostě podle nějakého RVPčka nebo podle jiného, ale jde o tu osobnost toho učitele, no. No tak to 100%. Jo. A to jsme se, já mám dojem, že takhle jsme končili minule, nebo tak nějak, jo? Jako jsme na to narazili. Tak ono je to furt pravda, jako no. Je to... Protože víš, to je to samé, jako když třeba je nějaká velká škola a rodiče se sejdou, kamarádi, rodiče, a mají teďka ty děti stejně starý, a oni říkají, a koho mají oni na matiku? Jo, do Josefa. Koho mají oni na matiku? No, oni mají tu, jo, ta je skvělá. A ty naši, ty mají tuhle tu a ta už tak skvělá není třeba, víš? Jo, tak je to tak. Jo, je to přesně, stejná škola, no. Stejný RVP. No tak. Jo, vždycky se to bere podle učitele, no. Může být škola skvělá a pak záleží na každém jednotlivém učiteli, no. No. A je docela osvobozující, když jsme u té svobody, si tohle připustit, mít se rád a netrápit se tím. No a přiznat si, že třeba něco radši učím a něco jako víc a něco když jsem mít. Třeba v něčem dobrý, v něčem skvělý a v něčem jsem úplně na nic, no. Jo. Takže tak, no. No. Takže to je zase o tom sebevědomí učitele, což jsme teda minule probírali. Jo. Takže tím asi končíme už? Tím asi končíme, no. Takže mějte se rádi a nedělejte si nic z Twitteru. A vemte si, že je normální mít třeba nějaké obsah učiva nebo něco, nějakou látku, že máte radši učíte a víte, že jste v tom dobrý, tak v tom buďte dobrý, buďte v tom nejlepší, no a že něco vám úplně nesedí, no tak to tak je. A nesnažte se být supermani nebo nějaký dušiní, který na co šahnou, to všechno jim jako funguje. Ty, kteří říkají, že to všechno zvládají, tak moje zkušenosti, že lžou. No, prostě to není úplně normální. Jo, a máme s tím spoustu veselých historek, že jo. Takže děkujeme vám a mějte se hezky. Mějte se hezky.